28. říjen, tedy výročí vzniku samostatného československého státu, se tradičně připomíná slavnostním ceremoniálem v Otrokovické besedě. Při něm jsou udělována ocenění významným osobnostem města Otrokovice. Letošní ročník byl mimořádný i tím, že bylo uděleno čestné občanství, a to kronikářce města paní Věře Kramářové. Nositeli prestižního ocenění Cena města Otrokovice se pak stali žáci základní školy Trávníky David Mizera a Filip Silný za pomoc při záchraně lidského života. Já, když jsem se dověděla po tuším červnovém zasedání zastupitelstva, že jsem navrhována na čestné občanství, tak pochopitelně nejdřív, kromě radosti, opravdu převládly, jak už jsem dneska jednou řekla, ty rozpaky, protože to je tak vysoké, upřímně řečeno nejvyšší vyznamenání, které vůbec město může udělit, že jsem si rychle promítla tu zhruba dvacítku předcházejících čestných občanů a jsem si říkala, do jak vznešené společnosti mě to zastupitelstvo a rada města posunuli, to snad opravdu si nezasloužím. A pak jsem si uvědomila to, co jsem dneska říkala, že ku podivu budu první ženou, již se této mimořádné cti dostalo. A to mě tak trošičku usmířilo, bych řekla, s tím pocitem rozpaku, protože jsem si řekla, tak to vezmu jako poctu všem těm generacím žen, které se vydávaly, bych řekla, v šanc a ve prospěch města snad neméně než ti muži, kteří vždycky bývali trošku víc na výsluní. A pokud mám si malinko osobně zavzpomínat, tak vděčně vzpomínám v této chvíli na rok, kdy bylo uděleno čestné občanství in memoriam třem pánům, panu Pravoslavu Enotovi, písmákovi, historikovi, panu Josefu Gergelovi, hudebníkovi, muzikantovi každým soulem a mému tatínkovi, Františku Omelkovi, pedagogovi a spisovateli. A jsem velice ráda, že po jejich boku a po boku pana Josefa Šivela, který byl mým prvním vedoucím ve skautu a kterému čestné občanství rovněž in memoriam bylo uděleno v roce 2012, že tedy do této společnosti jsem se dneska mohla zařadit. A děkuju městu za toto mimořádné vyznamenání. Myslím, že v duchu odkazu 28. října, protože celá dnešní sláva se odehrávala při této příležitosti, bych chtěla vzkázat otrokovickým občanům, aby nikdy nezapomněli na to, že slovo vlast a vlastenectví nejsou pojmy vyčpělé, že mají prostě svoji platnost. Samozřejmě každá generace je chápe po svém a trošku modifikuje, ale žádná generace by neměla zapomenout na jejich nejvlastnější poslání. A tím podle mého názoru je stmelovat lidi, kteří jsou spojeni staletými tradicemi, jazykem, kulturou a především zájmem, aby se ta současnost posouvala dál a dál do lepší budoucnosti. No tak škola samozřejmě, dělám to ploukady do hlavy od začátku, jak se máme chovat, když se něco takového přihodí, že jo, takže se to měli všechno, takový ten put nějaký prostě se projevil a tak já si myslím, že určitě každý má v sobě jako nějaký takový ten, prostě ví podvědomě, co by měl asi udělat v takové situaci, no já si myslím, že to není jenom o učení a tak, ale. Já mám velice dobrý pocit z tého akce a jsem na sebe pyšný. Tak já začnu těmi pocity. Pocity jsou vynikající, je tady velice přátelská atmosféra. Potkali se tady lidé, kteří dlouhodobě spolupracují pro blaho našeho města. Paní Věra Kramářová dnes obdržela ocenění čestné občanství našeho města. Je to za dlouhodobou práci pro město, ať už v oblasti kultury, v oblasti kronikářství. Já jsem byl velice potěšený, že lidé to vnímali stejně jako já, že to je opravdu významná osobnost našeho města a ten potlesk a vlastně ty ovace byly dlouhodobé a velice srdečné.
Zároveň s ní byli oceněni dva kluci, kteří pomohli jedné paní a v podstatě zachránili život, když šli na odpolední vyučování a kolabující před školou ji našli, postarali se o ní a v podstatě zachránili život. Takže i když jsem před chvílí tedy s nimi mluvil a řekl jsem, vidíte, město vidí i takové činy právě vás mladých a tím chci říci, že všichni občané v našem městě jsou si rovnocení, ne že by věkem někteří byli hodnoceni jinak než třeba ti starší. Takže znovu říkám, je tady velice přátelská atmosféra a moc se z toho těším. Krásných 80 let od vzniku oddílu oslavili otrokovičtí veslaři. Při slavnostním večeru se sešli nejen současní členové, ale přijeli se podívat i bývalí sportovci, kteří reprezentovali otrokovické veslování po celém světě. Největší zážitek bylo to, že vlastně jsme se dostali, nebo já jsem se teda dostal z těch lyží na veslování, který jsme používali jako letní sport. A dostal jsem se do Dukly Terezín a od té doby vlastně už jsem vypadl z Otrokovic a jsem celou dobu v hlavním městě, by se dalo říct. Co byste popřál otrokovickým veslařům do budoucna? No, popřál bych jim ještě víc těch mladých, který mají, kterým se daří a doufám, že budou pokračovat tak, jak pokračují. Dneska slavím 80 roků, čili už je to takový slušný věk. Založeno za Bati, Baťovi závody se o to přičinili u Moravy, postavili loděnici a od té doby jako se tady vesluje bez přerušení, vedli to tady řada těch starších přede mnou, kteří už tady taky nejsou, takže fungujeme 80 roku, dobře. Tak nejkrásnější okamžiky v historii klubu to bude v době, kdy vlastně odešli, nebo ti moji svěřenci, bratři Svědovští,
v Dukle získali, vlastně startovali potom na olympiádě, na mistrovství světa. To vlastně 10 roků pomalu sklízeli takovéhle úspěchy. No a potom v podstatě to pak pokračovalo skoro každoročně, dorostli někteří do toho mistrovství. A poslední dobou teďka tady máme takovou generaci, která se šplhá nahoru, teďka reprezentovali republiku ve Slaří mladí, takže je to úspěšný a mám radost. Tak nejkrásnější okamžik pro mě, tak to jsou ti moji vnuci, všichni tři, kteří získali nějaké ty tituly, startovali tak jako na mistrovství Evropy, včetně vnučky, tak ta se k tomu dopracovává, ale už má taky titul mistra, takže ti moji jako rodili, to by udělali největší radost. Dneska slaví Veslařský klub v Otrokovicích 80. výročí, takže je to tady takové trošku pěkně nachystané, doufám, a že si to tady pěkně užijeme. Jak vidíte budoucnost vašeho klubu? Tak budoucnost klubu si myslím, že má docela dobrou perspektivu, protože máme špičkové trenérky, které se dobře starají o mládež, což je dost důležité, a když to bude takhle fungovat, tak jak to funguje doteďka, tak nemám strach, že by veslařský oddíl v Otrokovicích neměl dobré výsledky, nebo že by jako nějak zkrachoval, nebo že by přestal veslovat. Z toho obavy nemám. Tradiční uspávání broučků, pořádané Domem dětí a mládeže Sluníčko, se letos i díky slunečnému počasí vydařilo a akce se zúčastnily desítky rodin s dětmi. Po vstupu do říše broučků musel každý účastník splnit 6 disciplín. Prolézalo se tunelem, zdolávala se překážková dráha, válely se koule, skládalo se pucle, zatloukaly hřebíky a nakonec si každý zabalil svého broučka do lístku a uložil ho k zimnímu spánku do velké peřiny. Pak už na děti čekalo hned několik odměn v podobě obrázků a sladkostí.